Vítejte u dnešní recenze kopaček Adidas X. Konkrétně modelu Speedflow. A aby tohle video nebylo úplně nudný, tak jsem si sem pozval Kubu, aby nám to tady trošku oživil. Na začátku bych měl zmínit, proč jsem si vlastně vybral ty nový Adidas X Speedflow s kaničkama a ne bez kaniček, protože předchozí modely jsem právě měl bezkaničkový, ale po poslední zkušenosti z Adidas X Ghosted, kde ta zkušenost nebyla úplně dobrá, tak jsem zvolil a bál jsem se toho, vzal jsem si s kaničkama, ačkoliv ten nejnovější model už je trošku vylepšený a k tomu se teď dostaneme. Nový model Speedflow je o trochu širší než ten Ghosted, zároveň pokud právě máte bez těch kaniček, tak bych si je pořádně vyzkoušel, já osobně s tím zkušenosti nemám. Měl jsem zkušenosti s Nemeziskama a s Predátorama a zas tak širší oproti těmhle modelům nejsou, ale oproti tomu Ghosted je tahle kopačka o trochu širší, takže pokud máte úzkou nohu, tak na to bych si dával pozor. Adidas se snažil opět tenhle model udělat co nejlehčí a to se samozřejmě týká i povrchu, protože ten povrch je opravdu tenkej oproti tomu minulému modelu, právě Ghosted, kde to je víc takový plastovější. Tady už vám ten povrch se přizpůsobí po nějaký době vlastně vaší noze. Nese to sebou ale jednu výhodu a jednu nevýhodu. Výhoda je ta, že balon cítíte na té noze opravdu dobře, co se týká střelby, přihrávek a podobně, takže to si nemůžu vynachválit. No a ta negativní věc je ta, že cítíte opravdu všechno. A tím myslím, že když vám soupeř ráno, když už začíná být zima a podobně, vám šlápne na nohu, tak to fakt bolí, tak to fakt bolí. A vy, co trpíte na modrý palce, tak asi víte, o čem mluvím. Hej, ale nemůžeme mít asi všechno. Myslím si, že Adidas touhle botou se jistým způsobem vrací ke kořenům, protože tahle bota mi dost připomíná kopačku Adidas F50 Adizero. Takový ten fialový model, pokud si pamatujete, my jsme tomu říkali chameleonky, ta bota vážila 163 gramů, tahle má teda 181 gramů. A pokud si úplně nedokážete představit, jak ta bota je lehká, tak zajděte do ledničky, vezměte si tam salám God High a trošku si s ním poházejte v ruce, tak nějak takhle podobný je to s tou kopačkou. Co se týká povrchu kopačky, tak ta zůstala neměná. I ta kaničková verze, i ta bezkaničková oboje má vlastně podrážku z karbonu, aby byla ještě lehčí. A co se týká rozmístění těch špuntů, kolíků, potažmo, tak zůstalo taky beze změny. Poslední věc, kterou bych chtěl tady zmínit a kterou považuji osobně za důležitou, je ta, že tyhle kopačky už mám přes 2 měsíce, každý den s nima trénuju s nima na trávě a ta výdrž té kopačky je prostě neskutečná. Myslím si, že jsem to říkal u každého modelu z těch X, ale prostě ty 19ky mi pořád drží. Stejně tak jako Ghosty a stejně tak jako teď Adidas X Speedflow. Nikde se mi nerozlepujou a jediný vlastně, co se mi na nich kazí, tak jsou špunty, který se samozřejmě opotřebovávají. Hodně lidí se mě ptá, jaký kopačky by si třeba měli pořídit, co mi nejvíc vyhovuje a v kterých kopačkách například hraju, tak jsou to právě ty Adidas X, ačkoliv jsem měl zkušenosti s Nemeziskama i s Predátorkama, s kopama teda ne, ale nejvíc mi vyhovují ty X-ka.
Mám tedy s nimi už nějaký zkušenosti a abych tady nemluvil jenom o těch pozitivních věcech, tak jsem našel i nějaký věci, které mi na nich upřímně vadí. První věc, která mi na nich vadí, tak je ta, že když si kopačku nazujete, tak nevím proč, ale ten jazyk se vám furt ohýbá. Nevím, nepřišel jsem na to, jestli si zavážete ty kaničky víc nebo míň, tak ten jazyk se vám furt ohýbá. A nejenom, že to vypadá blbě, ale ono kolikrát jo, vám to i při samotným tom kopání vám to vadí. Ale koukej, už je to zase dole, ty vole. A nevím proč. Proč? Takhle. Druhá negativní věc, ale to už je asi na každém z nás, tak je barva. Jako čekám na nějaký lepší barvy, protože když to srovnám s těmi předchozími modely, tak mi přijde, že si s tím trošku víc vyhráli. A já červenou úplně, ačkoliv ji mám teď na sobě, tak červenou úplně moc nemusím. Takže doufám, že se dostaví nějaký barvy, které budou víc takový křiklavější a ta kopačka celkově víc na tom hřišti zaujme. Ale to je čistě můj subjektivní názor. Já vím, že se jedná o takový malichernosti asi, ale já tu kopačku mám fakt rád, takže jsem se snažil najít všechno, co je na ní špatně, a tohle je to všechno, no. Abych tuhle recenzi nějak zakončil, tak pokud váháte s upgradem nebo váháte s koupí právě tady těch kopaček, tak na vašem místě bych rozhodně upgradoval, protože z těch tří modelů se mi tenhle model líbí nejvíc, podle mě se i nejvíc povedl a jde vidět, že Adidas jde dobrým směrem, co se týká právě té série X. No a to je pro dnešek všechno. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Doufám hlavně, že vám bylo nápomocné, ať už třeba při výběru kopaček Adidas X nebo třeba nějakého jiného modelu. A pokud se chystáte právě třeba tyhle kopačky koupit, tak na stránce 11 Team Sport, tak víte, že tam mám slevu pod kódem Magician, takže budu moc rád, když ji využijete. Je to dodatečná sleva již na zlevněné zboží, anebo právě třeba nějaký nový kopny. Tak tam mrkněte, použijte kód a doufám, že vám i tohle třeba malinko pomůže. Na závěr bych chtěl ještě poděkovat Kubovi, že mi pomohl oživit tady to video. A my se uvidíme zase příště. Pokud jste neviděli předchozí video, kde testuju Adidas X Ghosted na takový opičný dráze, tak klikněte sem, a pokud chcete vidět úplně první test kopaček Adidas X, tak klikněte sem. Tak zatím ahoj.